Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak konkrétně fungovala Enigma, kdysi jeden z nejlepších šifrovacích strojů na světě. Vzniklo několik různých druhů a celkem se vyrobilo zhruba 100 000 kusů. Za druhé světové války si je mohl najít u německého letectva, námořnictva, v ponorkách, u tajné služby a na plno dalších místech. Sdělovali si tajné informace v domnění, že jim nepřátelé nerozumí. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď, začínáme. Jde o systém, který si nechal patentovat německý inženýr Arthur Scherbius. Nabízel ho firmám po celém světě, ale nikdo o něj prakticky neměl zájem. Byl velký, těžký a obsahoval psací stroj. Armádní verze byla podstatně jednodušší a německá armáda ho začala používat v námořnictvu od roku 1926. Stroj obsahoval tlačítko pro každé písmenko, otáčející se rotory a žárovky, které ukazovaly výsledek šifrování. Hlavním rozdílem oproti komerční verzi byla přidaná rozvodná deska. Ta umožňovala prohození písmen na klávesnici a rapidní stížení pokusů o dešifrování. S tiskem tlačítka na stroji se spustila série mechanických a elektrických procesů. Při posílání zpráv bylo podstatné, jak jsou nastaveny rotory stroje. Každý z nich měl na ozubeném kolečku jiný sled kontaktů. Během let se pro různá místa Enigmy měnily a přidával se různý počet vyměnitelných rotorů, které se také v různém počtu mohly vyjmout a měnit tím pořadí. Pro komunikaci na vyšší úrovni se dokonce používal typ Enigmy s celkem 8 rotory. Ve službě však nebyla dlouho kvůli častému zasekávání. V roce 1935 se postupně rozšířila Enigma do letectva. A například německá tajná služba měla model Enigma G. Ta obsahovala 4 rotory s několika zuby na každém z nich a také počítadlo, které se zvyšovalo s každým stiskem klávesy. Tím si i vysloužil svůj vlastní hovorový název – počítadlo. Při pokusech o dešifrování Enigmy se ukázalo, že řada stejných zpráv byla posílána opakovaně. Například jako vzkaz Keine besondere Ereignisse, tedy žádná důležitá událost. Každé písmenko ale bylo při každé zprávě zašifrováno jinak. Tím se ukázalo, že se rotor automaticky posouvá na jinou kombinaci. Abychom pochopili, jak byl systém složitý a skoro nerozluštitelný, pojďme se podívat krok za krokem na to, co se přesně odehrálo uvnitř stroje při každém stisku klávesy. Představ si, že potřebuješ těchto 24 znaků zašifrovat. Když si stiskl libovolnou klávesu, například první písmenko, došlo k uzavření elektrického obvodu. Proud z baterie začal test skrze konkrétní kontakt odpovídající zmáčknuté klávese. Tento proud se pak vydal na svou šifrovací cestu přes celý stroj. Než proud dorazil ke složitějším částem stroje, prošel přes takzvanou zástrčkovou desku. Ta obsahovala kabely, které mezi sebou mohly prohodit písmena. Například K mohlo být zaměněno za R, pokud byly tyto dva kontakty propojeny. Zástrčková deska tak byla prvním krokem šifrování a představovala významný bezpečnostní prvek, protože její nastavení se denně měnilo podle šifrovací knihy. Po projití zástrčkovou deskou proud vstoupil do sady rotorů. Každý rotor obsahoval 26 kontaktů na vstupu i výstupu, jeden pro každé písmeno abecedy. A každý kontakt byl vnitřně připojen k jinému písmenu nepravidelným způsobem. Tím vzniklo základní přemapování znaků. Rotory byly zároveň pohyblivé. Při každém stisknutí klávesy se pravý rotor posunul o jednu pozici, stejně jako ručička hodinek, čímž došlo k promíchání vnitřních spojů. Po 26 stisknutích se posunul i střední rotor a po jeho 26 otočeních i levý. Tím pádem se při každém stisku klávesy měnila celková elektrická cesta proudového toku a tím i výsledné zašifrované písmeno, které bylo pokaždé zašifrováno jinak. Jakmile proud prošel všemi rotory směrem dovnitř, narazil na takzvaný odrazový kotouč. Ten proud otočil zpět, jinými slovy, poslal jej zpátky stejnou cestou, ale přes jiné kontakty. Tato součást byla velmi důležitá, protože zaručila, že šifrování bylo symetrické. Stejný stroj se stejným nastavením dokázal zprávu jak zašifrovat, tak i dešifrovat. Odrazem se proud vracel zpět přes stejné rotory, ale protože směr byl obrácený a dráhy nebyly symetrické, proud šel jinou cestou. To znamenalo, že šifrovací proces byl extrémně citlivý i na nejmenší změnu. I když by se změnilo jen jedno písmeno v klíči, celý výstup by vypadal úplně jinak. Po návratu přes rotory proud opět prošel zástrčkovou deskou. Tím pádem mohlo dojít k druhému přemapování písmen, což ještě více zvýšilo komplexitu šifrování.
Nakonec proud dorazil k jedné z 26 malých žárovek nad klávesnicí. Například pokud si stiskl K, ale výstupem bylo R, rozsvítila se žárovka s písmenem R. Tím se ukázalo zašifrované písmeno, které si zapsal, a pokračoval si na další písmenko, až si měl zašifrovaný celý vzkaz. Celou sepsanou šifru si pak jednoduše odevzdal do telekomunikační místnosti, kde ji operátoři vyslali příslušnému člověku. Pokud si dostal zašifrovanou zprávu, musel si nejprve točit kolečky rotorů tak dlouho, až se v okýnkách objevila zvolená kombinace písmen při šifrování. Tím byl stroj připraven na rozšifrování konkrétní korespondence, která byla zašifrována tímto klíčem. Na první pohled jednoduchý stisk klávesy tak znamenal složitý řetězec elektrických a mechanických tějů, během kterého proud prošel několika transformacemi. Díky kombinaci pohyblivých rotorů, odrazového kotouče a zaměňovací desky bylo možné vytvořit až 150 kvintilionů možných nastavení. To je číslo, které obsahuje 150 a za ním je 30 dalších nul. Například na Zemi je údajně 1 kvintilion živočišných buněk. A nebo Rubikova kostka může mít až 43 kvintilionů kombinací. A přesně 150 kvintilionů mohlo být kombinací šifrování jednoho jediného vzkazu. K tomu ještě připočítej denní změny klíčů, pořadí rotorů a jejich výchozí pozice. Právě díky této složitosti byla Enigma považována za téměř nerozluštitelnou. To se nakonec povedlo už v roce 1932 polskému kryptoanalytikovi. Během několika týdnů se Rejewskému podařilo odhalit vnitřní strukturu šifrovacího stroje. Následně spolu se dvěma kolegy ze studií Roužickým a Zygalským vypracoval za pomoci informací od Francouzů techniku umožňující čtení zpráv Enigmy. Francouzům je předal německý špion. Po obsazení Polska Německem se přesunuli práce do Británie pod vedení profesora Alana Turinga. Jeho tým tak mohl větší část druhé světové války číst tajné zprávy nacistů. Zároveň ale nechtěli, aby nacisté zjistili, že jejich nepřekonatelný stroj má prolomenou šifru. Museli se proto pokaždé rozhodovat, jaké nepřátelské útoky nechají dokonat a jaké překazí. A co si myslíš ty, jak by se vyvíjela druhá světová válka, pokud by spojenci nerozšifrovali Enigmu? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Nezapomeň se taky podívat, co se konkrétně děje při výbuchu jaderné bomby. Udělal jsem detailní video o schození na Hirošimu. Odkaz ti dávám do popisku. Druhé video, které ti doporučuji shlédnout, je o černé díře. Detailně a jednoduše jsem popsal, co může být uvnitř a jak by se případně oblet mohl využít jako stroj času. A třetí video, které by tě mohlo zajímat, je o Africe. Jakými konkrétními projekty se zadlužuje vůči Číně, která ji tak de facto začíná pomalu ovládat. Všechna videa ze sérií Fakta a z úplně první série ti dávám do tohoto playlistu. A videa, kde se zaměřují víc do hloubky, jsou zde.